Dneškem spouštíme novou éru v vystavování a chovu komockých varanů. Naši návštěvníci byli zvyklí, že ve výběhu za mnou 11 let po otevření pavilonu indonéské džungle viděli samici Aranku, naši zasloužilou matku, která je v současné době 15 let a začíná se na ní objevovat stáří, projevovat stáří, začíná mít trošku problémy tady s tím členitým terénem. Rozhodli jsme se jí stáhnout do luxusního výminku, do zázemí, které říkáme Rinča, a rozhodli jsme se experimentálně do našeho hlavního expozičního prostoru umístit mládeneckou skupinu 7 komockých varanů, které do té doby také byly v expozičním umístění, byly v pavilonu Velkých želv. Vystavování mládenecké skupiny je docela revoluční počin, který v zoologických zahradách mimo indonéskou džungli vůbec není běžný. Dá se říct, že v Americe nebo v Evropě ho návštěvníci vůbec nemůžou vidět. A my jsme se proto rozhodli proto, že máme hodně odchovaných komockých varanů a chtěli bychom, nebo myslíme si, že je možné otevřít prostor pro vystavování mládeneckých skupin. Mládenecká skupina by mohla být živá, aktivní, varani by se navzájem mohli bavit, mohli by si poskytovat nějaké sociální vzruchy. A samozřejmě nesmíme ovšem přitom zapomínat na rizika. Varani komočtí jsou predátoři, v přírodě žijí víceméně solitérně nebo v takových volných společenstvích. Samci se perou o samičky, pravidlem jsou mezi nimi šarvátky, čili jak se vlastně tahle skupina 7 samců, kterým je momentálně 3 roky, bude tady vyvíjet, to uvidíme. Velmi pravděpodobně nebude možné, aby tady žilo do dospělosti 7 samců. Cílový stav by mohly být tak 4 nebo možná 5 dospělých varaních samců, kteří, doufejme, když nebudou v kontaktu se samicí, tak mezi nimi nepropuknou samčí šarvátky.